Takže ahoj, já vás zdravím u další části mýho AC3 Let's Playe. A minule jsme skončili zrovna tady u loveckých lekcí. Takže se naučíme lovit krásně zvěř a podobný živočichy. Samozřejmě budeme muset učit tady tohohle klamáka, protože on je taková lama. Nějak nám magicky přibyly šípy, takže můžeme střílet lukem. Teď musíme vystopovat zajíca, takže musíme nalézt nějakou stopu. A tady je zajíc, takže natáhnu a bum, a je po něm, chudákovi. Ty jo, to mě tak vadí, že musím zabíjet zajíčky. A teď musíme najít asi stopu. Tady je stopa. Jak jsem říkal, tak za za ulovenou kořist dostanete věci z ní. A teď teda zajímavý, že teď jsem dal oko tady a ne tam. Dřív to bylo naopak, jako už asi po třetí, což je teda docela zajímavý. No, máme tady zrovna vybraný tomahawk, ale já... Teď máte double wielding, takže nesete vlastně dvě věci, nebo jak bych to řekl. A máme tomahawk, jo, on už s tím dělá blbosti, ale takhle to nevypadá dobře. Lepší to je s tím asasinským tomahavkem a teď musíme najít nějaký prase. Tady je stopa. Jelen se žral borůvky nebo něco takového. Teď umíme chodit pozadu samozřejmě, že jo? A pokusíme se s ním vypořádat holýma rukama, což bude trošku oříšek. Takže já to vezmu tudma, ale pak musíme najít nějaký. Aha. Ne, to jsem nechtěl, sakra. Ne. Takže vezmeme návnadu. Ne, to nechci. A návnadu nemáme, tak to je výborné. A nebo máme. Aha, dobrý, no. Tak nám utekl. Tak já vyberu tady pěstičky. Protože ho máme ulovit holýma rukama. Já tady teda nasypu nějaký lákadlo. On by to měl zvětřit asi a přijít sem. Takže si na něho tady počkáme a zlomíme mu vás. A právě skrytou čepelí, skrytá čepel je vlastně druhá nejlepší kvalita úlovku. A úplně první jsou pěsti hlavně. Navíc se dá skákat ze stromu teďka. Air Assassination s rukama ze stromu. Takže tady se nám chytli králíci. Takže vlastně můžete na ně skočit ze stromu a je to rychlejší. Takže teď budeme lovit sami. Ježíš, to je ksicht, viděli jste to? To mě jako... On tam vypadal... Ježíš, no, radši to nebudu říkat. No,
Půjdeme tady zabít pár zvířátek, hlavně ne králíky nebo zajíce. Všechno je rozkošný, ale prostě zajíce ne, jo. Zajíce nezabijíme. To si pamatujte, děti. Počkáme si, až přijdou blíž. A hopsala! Takže stáhnem. Máme zabít vlastně 5 zvířat. Tady máte chytré zvíře pomocí zkombinování návnady s okem. Tak to zkusíme, prostě tady hodíme oko. Třeba tadyhle ke stromu. Dáme sem návnadu. Ať je tady hezky pěkně moc. A vezmeme luk. Protože ten je asi... No i když musíte opravdu přesně mířit, protože... Takhle by ho asi netrefil. Tam je králík, na toho ne. Ty vole. Tam je nějaká srnka, či co to je? Hlava. A je po ní. Není po ní. Vidíte? Přesně tohle je na tom to nejhorší. Liška! Výborně. Stáhnem lišku. Kde jsem nechal to oko? Nenechal jsem ho nahoru tady někde. Tady je další liška. Další liška. Je jich tady poměrně dost. Jak jsem říkal, prostě zajíce zabíjet nebudem. Takže... Že nám zbývají 3. Takže musíme najít někde jelena. Tady žral kytky zajíc, tak to fakt ne teda. Hej ty vole, WTF. Oni se strašně vylekají prostě a běhají. Úplně jsou zmatení, vůbec nevědějí kam běhají. A je to v říti. A tady máme krásně, skočíme, hop. A máš zlomený vás, děvko. Ty zvířata tady neměly přidávat, prostě je to škoda strašná, když se vám ty zvířátka líběj. Nebo tak, ale zase když zabijete medvěda, tak z něho máte prostě úplnou plnou prdel prachu, nebo bobra taky, jo. Bobrové jsou tady taky. Bobrové a ti jsou, myslím, druzí nejcennější. Nevím, jako, myslím, že úplně nejcennější je vlastně ta nějaká bílá puma, nebo co to je tady. I když ta je vlastně jenom, myslím, že jenom v misi, nějak tak... Samotnou jsem ji nenašel. Takže... ta by měla být ale asi nejcennější. Každopádně, když je jenom v misi, tam ji vlastně jenom pomůžete ulovit. Takže... Tak. Pak jsou tady samozřejmě medvědi, s kterýma jako, ty se nejlíp najdou u řeky, kde lovějí ryby, že jo. A jsou tady i losy, jo, ty si pletu pořád s jelenama, nevím teda proč, ale co už, jo. Máme tady tree running krásnej, au oh yeah. Tady je další srnka, skočíme, stáhneme a je to. A kde? Moc se nám to nepovedlo, návnada nám nějak zmizela magicky. Nebo jsou prostě idiot. A po několikáté jsem prostě ztratil přehled, kde je. A na mapě taky nebyla. Co se děje? Ano, je tu média, takže... Oh shit. Takže prostě zdrháme. Protože zahrávat si s medvědem, to není žádná prdel. Takže radši zdrhneme, než aby jsme
se nechali roztrhat. Dobrý. Krásně nám sprintuje. Není jak Eci, jo, že ty ruky nevím jak plandá za sebou, jo. A prostě je vidět, že není to žádný superbůh v tom běhu. Ale že se prostě snaží a přemáhá se, aby běžel ještě rychlejš. Jo, tady a úplně zabírá, no. Medvěda jsme se zbavili, takže... Teď... se půjdeme vrátit do naší vesnice, kterou jsme znovu vybudovali. Zas ten ksicht, to je hrůza. Takže kam půjdeme? Ano, přesně sem. Tady jsme se vyhli tomu trámu. A tady na nás čeká klanová matka. Takže si sedneme k ohýnku a budeme si vzpomínat na matku nebo na něco takového. Nejsem si už zcela jistý, ale ne, tak asi budeme kecat s tou klanovou matkou. Johun janorunge yungwa denada ya danune amha ajungwa deri wayani ne ayetia se tanisege unjunhuza are haja jidoga ne gando ayetiri hunne yukiswas saha odisasta serayanda ne yungwa dora azine to na yede wayer hage yungwa ya dodar he un zino gayera ne deyeti swa neda Danu ne dogat to no de waire yot deru ayungwa jonha se. Onu jere zi to ni ori hoana ne ay de wada den hodu. Tady drží křišťálovou kouli, že? Ale vlastně je to jabko. Greetings, guardian. Are you a spirit? You may think of me as such. Where am I? You are where you were before. If you mean to ask what it is you now see, it is known as the Nexus. From here, probabilities are calculated so that the proper path may be chosen. What path? Yours. Boom. A teď se magicky objevíme jako orel. Kde budeme lítat za tímhle Zlatým orlem. V tomhle bude teda docela asi málo FPS, protože je tam docela změn, dost počasí a takový věcí. Efektně je to asi dost, ale... Juhu! Ale vidím, že je to částečně jako... jako nějaká renderovaná scéna s trošku ovládáním, protože tady mám 24 fps
v čemž většinou bývají vyrenderované filmečky a prostě celkově filmečky, normální filmy v tom bývají většinou 23:96 FPS prostě. If they succeed, the sanctuary will be breached. Takže se nedivte, pokud se to seká trochu. Ale nějak se to vůbec nehejbe. Prostě to stojí na těch 24. Yours is a special lineage. Past, present, future. Volitelný cíl je tady jako... A ty vole, zima. Co jsem říkal? Volitelný cíl je tady jako... už jsem jednou posrál. Mě to posedu po druhé určitě. Ale to je jedno, já na 100% to dělat fakt nebudu. To bychom tady mohli být až do Vánoc. No, do Vánoc, do příštích Vánoc, ne do těchhle. Tohle jsem trošku nepochopil. A teď jsme ve stromě poznání, nebo v čem. Nevím opravdu, co to je. Tady je to nejtěžší pasáž, když se musíme vyhýbat. Protože ta kamera vlastně jede... Assassin's Creed. Teda Assassin. Jenom. Ano, tady je to prostě nejvíc hardcore. Dobře. Opravdu, když se ta kamera pohne, tak se vám pohne i vlastně hra a... V podstatě nemůžete uhádnout, kam vůbec poletíte. Tady máme Desmonda, kdo ví proč. Protože hrajeme za Connora, tak opravdu netuším. Ten tady bývá jenom poprvé, když zapnete hru, tak to vlastně indikuje, že je v tom animu a jakože se teprve transportuje. Taky jsem nepochopil, proč je najednou tady někde v tom. Asi byl náměsíčný přitom, anebo ho opravdu transformovala do toho orla. V traileru jsem si myslel, že je to mladý Connor, ale jak to tak vypadá, tak je to starý Connor. FPSka už letějí nahoru. Takže je to v pořádku. Radunhagedun. Adun heads wagena duni. What guard of the rungu than a jadatka? Agena dun has or neo the akanda. Dantune tigaro nogue. Easy not gahanda di tunas. Gari was sivagadari under. The no easy gi oni. Arahaja diza deni go rizu ne dosa serihuayena. Yungar haratstone ayedewa dunhunjanuna. Next ye da sherry de nit nise. Deot denu haja hunjage dano ya. Klanová matka nám dovolí se spakovat a odejít, protože je tak velice hodná a myslí si, že můžeme zachránit svět, nebo co. Dá nám krásnou klimatku, kterou budeme mít na svých cestách. A velice dlouho, dlouho budeme hledat tenhle assassin symbol. Teď nám tady řeka, krásná docela voda. I když je to vlastně jenom normální shader. No, tak tahle textura je docela velmi hnusná. Docela hodně hnusná. Fuj. Některé textury zvětšily oproti konzolové verzi nějak 4x, až myslím. Někde to psali.
ale opravdu jenom některý, takže například ty, například jenom ty, ty postavy většinou, obleky a tak. Ty byly hlavní asi a pak měnili jenom některé věci. Leaving home was harder than I thought. I expected the journey would fill me with a sort of pride, a sense of accomplishment. But whatever it was that carried me away from home. A voilà. Usídlili jsme se tady. Pokud se neple, jo, tady je ta vesnice. Takže my půjdeme sem, musíme se dostat pryč z tohle hroznýho místa. Vezmeme to Tudma, i když to asi nebyl zrovna nejlepší nápad, protože tady sídlí nějaká puma nebo tygr nebo něco takového. Myslím, že bychom to mohli zabít, ale... Ale kurva drát. Ne. Ale ne, do psí. To jsme si jako nechali sežrat ruku. No, stáhnem pumu. Snad nám něco dá. Už tady je jenom mrtvola. No, mrtvola. Tam už jsou jenom střeva a nějaký nepotřebný věci, jak to tak vypadá. Tady je, pokud se dívíte, co je tam na mapě, dole za kalich, tak to jsou prostě kalichy, které sbíráme pro jednoho týpka v usedlosti. A ten nás zavede k jednomu pitomýmu, opravdu pitomýmu pokladu. Nevím, kde, který idiot to si Ubisoftu vymyslel, ale bylo to fakt strašný nápad. Protože ten poklad je vlastně, pokud vám ten spoiler nevadí, no to ani spoiler není, prostě je to taková sračka. Kidova. Jestli znáte jeho legendu, tak prostě se říkalo, nebo co, něco. Nevím, že byl prostě nezastřelitelný, nebo něco takového, prostě ho nešlo zabít. No a pak si tady na konci dozvíte, že prostě měl takovej náramek, nebo prsten, co si z první civilizace, takže něco jako to jabko. A prostě to byly jejich osobní štíty, nebo co. A chránilo je to prostě před... před železnýma věcma, takže, nebo ocelovýma, nebo z čeho, takže prostě před kulkama vystřelil někdo a vytvořil se vám štít. A to se pak i přeneslo do na Desmonda, což je naprosto idiotský. Je to úplně hrozný, úplně to překáží ve hře a navíc to nejde to vůbec zrušit, což je naprosté zklamání. Nevím, koho to napadlo. Asi nějaký opravdu idiota. Takže my se musíme dostat do usedlosti, což nějaký ten pátek potrvá. Nějakou chvilku spíš. Ale myslím, že už jsme skoro tam. Tady už je pouze cesta do dalšího kraje. Tady usedlosti. Slyším důsot koní. Get out of the way. Oh. After him. Honí tady nějakýho staříka. Takže my se přesuneme do usedlosti. Kde budeme taky s Connorem žít a řešit problémy našeho lidu. Tady je motýl, je tady opravdu živý a pěkný, ale jakmile už tady zabydlíte dost lidí, tak se to prostě tak trošku nějak zdevastuje, no. Sice ty stromy tady zůstanou některý, ale prostě se to tak nějakým svým způsobem vzruší a takže homestead mi se asi dělat nebudu.
Sice si pak můžete koupit další vylepšení, jako třeba dvojitý opasek na pistole, nebo takové věci, můžete kraftit a tak. Ale na nic jiného to v podstatě není. A taky na obchodování samozřejmě. No, tady vidíme nějaký pokročilý tree running. Hop. Tak tam ne, fakt, Konre, ne, tam ne. Ne, říkám ne. Když řeknu ne, tak opravdu ne. A... já bych řekl, že bychom to mohli ukončit, protože... už to natáčím docela dlouho, 26 minut. Takže je to skoro už zase půl hodina. A... já se asi s vámi rozloučím tedy. Connor se loučí taky. Terry a Harry, nebo Henry a Terry se loučí taky. To jsou úplně první vlastně obyvatelé toho, téhle usedlosti, protože Connor jim nabídne příbytek. Oni si vlastně postaví baráček a budou tu řezat dřevo. No, oni se s vámi loučí taky, zatímco se hádají. Connor taky a... ahoj. Who you calling a twiddle poop, you crump butt scab? Hey, no. My kingdom awaits, and they've forgiven me.